Soldier Blade Special Version, to je divný název. Jako název dobrý a divně se to čte. Je hra na PC Engine. Já jsem si myslel, že to bude letadlovka. Ale teď už si myslím, že to asi nebude letadlovka. A ona možná uvidíme. Vypadá to japonsky. To by mluvilo pro letadlovku. A hele, je to. Tak teď mě zajímá, jestli náhodou na těch automatech, ze kterých jsem si myslel, že to má podobný název, jestli to nemá náhodou úplně stejný název. To se pak když tak podívám ještě. No, já si každopádně posunu kameru, protože tady ten obraz asi zůstane takhle. Tak. Normal easy. Mění to i barvu. Tak já si dám nejdřív to. Počkat, jaký 2 minuty. Ježišmar. Ne, nechci 6. Necháme 2 tlačítko. Já vím, že jsem to u nějaký platformy přepínal a pak to dělalo blbosti. Dáme start radši. Co ty 2 minuty tamhle? Low a 2 minuty se odečte. Stačí držet? No. Stačí. No, ono to snad bude opravdu mít něco společného s tou arkádovkou. Spousta děl, který vůbec nestřílejí. To mi připadá jako, že bych tudy měl letět víckrát a oni to potom napravějí. To chtěl dát ještě trošku na hlas. A nemám čas. Musím počkat. Já jsem ještě neumřel, ale počkat. To je divný, že ty děla tady nestřílej. Se mi nějak nezdá. Čekám za radu. Hezky, bonus. Zabil jsem hada. Tak tohle je výdržnej vor teda. Sakra. Sestřelitelné rakety jsou vždycky dobrý. Teď mi přišlo, že jsem... No mě to nějak přizabíjí. Životnost nikde nevidím. Boss. Tohle vypadá jednoduše, když mu to všechno můžu sestřelit. Jo takhle. Oni mě trefili a snížili mi zbraně. Protože jsem měl lepší. Což je nějaký divný zvuk, jako kdybych dostal život. Což se asi stalo, já mám 4 životy. To si myslím, že jsem neměl na začátku. No, tímhle tím nemůžu pořádně nic trefit. A už je tuhej. 6 sekund ještě. A co se stane pak? Ale teďka jedu asi... nejedu znova. Time up. Došel mi čas. Dám si to na hlas. Co to bylo? Co to možná ještě ovládalo? 2minutová hra. Takže za 2 minuty mám nahrát nejvyšší skóre a to je celý. Co to má být? To si moc nezahraju. Dám si to na easy teda. Jo, to mi dali už nějaký zbraně do začátku pořádný. Možná maximální. Takže to je jenom jeden level a tady mám nahrát prostě nejvyšší skóre, tak se vylepšovat, abych nahrál co nejvíc. To je docela nuda, ne? To si přece můžu zahrát i normální letadlovku a když budu chtít nahrát nejvyšší skóre v nějakém levelu, to můžu taky udělat a nepotřebuji k tomu speciální hru. S jedním levelem. To je jaká blbost, tady musí být víc levelů. No a já to nějak neurychlím. Leda toho bose bych mohl zabít rychlejš, abych se dostal kousek dál. A tohle je taky divný, tyhle ty děla, co tady nic nedělají.
To znamená, že nikdy nebudou nic dělat. Je to nějaký zvláštní celý. Jsou tady prostě jenom na to, abych... Abych si tady od toho zničil zbraně. Jsem se radoval, že mám silnější teďka. Tak samozřejmě hned jsem do něj musel vlítnout. Bude mít asi méně životnosti. A nebo to bylo jenom tím, že jsem měl to easy, že mám ty zbraně do začátku. Těžko říct. Vypadá to furt stejně. Stejně rychlý a stejně všechno. Takže možná jenom těma zbraněma se to liší. Zas takovou blbou zbraň jednoduchou, teď mám tak. Jsem se dostal dál. Mám ale o mnoho méně toho. Skóre. No, moc daleko. Tady podle mě tady dál už nic nebude. Ale něco tam je. No, nahrál jsem polovinu na easy. No, to je divnost teda. To je divný. Ono mi to tady asi neukáže, jak to hraje, protože na začátku jsem chvíli čekal a ono to nic neudělalo. Takže to se asi nedozvě. Jestli to má ještě nějaký jiný level. Ale podle mě asi nemá. Ty 2 minuty to tam asi změnit nějak nejde. Jde? Aha, já si to můžu změnit na 5. No ale to mě taky nevytrhne. Tak asi nám easy a 5 minut, protože skoro mě nezajímá. Třeba dojedu aspoň do nějakého konce. Tak a hlavně musím dát bacha, abych do ničeho neboural, protože mi to sebere ty zbraně. Bych potřeba zničit všechno na obou stranách. To se mi nestalo. To ani nemůžu všechno vystřílet tady, to mě na tom ty střely nestačí. Je to trošku lepší, ale pořád mám dopředu jenom 2 střely. Bonus 1000. Tam bylo nějaký z, já jsem to nevzal do prčic, to vypadalo jako bonusou, je hezky. Alert, se děje. Jo, tenhle. Bonus 2000, asi že jsem ho zabil rychle. Do prčic, já se jich tam dotknul, nesmím úplně... To, mě tady přepadají. No a už mám jednoduchý střely zase dopředu, to nechci. Okamžitě nějaký bonus potřebuji ještě. Aspoň jeden. Já se nedají. Jo, tady jsou ještě 2 bonusy. Tak, dobrý. Rád bych si je nechal na bose. Ježiši, jsem se trošku lék, já jsem se tam zadíval na ty děla nahoře. Vybav tenhle ten. Tohle to přece nemůžu nějak extra ovlivnit, tady můžu střílet prostě jenom. Můžu mít lepší střely asi, kdybych je tam nestratil ještě. No, 3 životy, já nevím, na co tady mám vůbec životy. To teď uvidím kousek novýho. Vylepším si zbraně. No, ale až mi dojde ještě 3 minuty. Tak jestli to přežiju, jestli tady nebude něco extra těžkého, tak... Tak to je celá hra pak. Bonus 2000. Sejmul jsem asi všechny bedny, nebo co? Já větší střely už mít nebudu zřejmě. Tohle je asi maximum, tak na to koukám. Teď jsem s tím bonusem vzal i nepřítele. No tak teď už mám zase menší střely. No jo, tady je potřeba se naučit, kde kdo vyleze, protože oni lezou ze všech stran. Tak
pak chápu, že se dá nahrát vyšší skóre. Dělíčka nic nedělají, ale jsou hrozně tvrdý. Mám nějakou bombu. Já nemám bombu. No, teď jsem tam nechal prolítnout bonus. Z. Bonus 1000. Jako za Z mám jenom bonus 1000, to je celý. Čekal větší vejvar teda. A taky čekám, že tady bude další boss, protože přece tady nepojedu jenom tak náhodně tohleto. Vlastně mě přejede prostě ze zadu. To tam narval a umřel. Takže zase tyhle ty mě tady budou zabíjet. Pojďte hezky dopředu. Ten to tam nenarval. Jo, on to nenarval, on předtím umřel opravdu. To vypadalo, že spadl jako dolů na obrazovku nakonec. Bylo po něm. No tady už mi přijde, že se to opakuje, i když to asi je trošku jiný, nevím. A tady je zase začátek, ne? Ne, to je druhý boss. Tady si umřu. Au. Potřeboval ty jeho střílny asi zničit. Jo, vepředu mu to zeblo. Co to je? Ježišimaria. Neblbněte, zase. 11 sekund. Jsem chtěl zabít ještě. Jau. Zabil on mě. On to už ho nezabiju. Došel čas, sakra. A nabrat čas můžu jenom tak, že zabiju toho prvního bose rychlejš. A tady možná nevím, jestli mu mám sestřelit všechny ty jeho části, nebo prostě střílet jenom doprostřed. No ale víc minut tam už nastavit nejde, takže tohle když zabiju, tak bych mohl jít třeba do dalšího nějakého levelu. Což mi teda nepřijde. Já si myslím, že tam bude jenom tenhle level. Jenom tenhle jeden. Ale zkusím... Nemusím všechno zabíjet, to mě vůbec nezajímá. Zajímá jenom mít největší střely a rychle zabít bose. Žádný bonusy mě nezajímají. No, i když mám dva životy, nevím, kde jsem vzal celkem 4 teda. Vždycky prolítnul sakra tady ty lezo. Jo. Tři životy. Další zo. Zabijeme draka. Prčit, oni mě chtějí sebrat ty zbraně. Když takhle zabiju oba těma bočníma, no taky to jde. Tak to bylo rychlý. Mám pořádný střely dopředu, tak to má čtveritý. Když ho trefím všema čtyřma. Tak, boss. Musím být asi nějak vepředu, nějak takticky ho sejmout. Taktika, střílet chvíli do jedné strany a potom do druhé. Ježišmarja. Tak to bylo docela rychlý, teďka bych to viděl dobře. Ten druhý boss se dal nějak rychlejš sejmout. Otázka je, jestli vůbec ho sejmu. Vypadalo, že mělo hodně částí. Já mu zkusím neničit ty části, ale prostě střílet doprostřed, i když mě to bude stát několik životů.
dost často to bývá zbytečný, zabíjet ho zprostřed, nebo zabíjet všechno, co má na sobě, a pak je jeho. Ale tady u té hry asi nikdo neví, no? Jen tak. No, tady sbírám samý bonusy, ale bohužel mi to nic nedává už. Asi jenom body. Už mám 4 životy. No a už mi to sebralo poprvé asi. Za tuhle hru mi to sebralo zbraně. Ale už mám zase maximálky. Hlavně, teďka zase tady něco přiletí ze stran, že jo? Já to vím. Ze zdola v konce. Nevím, jestli mě to zabilo nebo ne. Jaký mám střely? Velký. Mě to asi nezabilo, i když to vypadalo nebezpečně. Alert. Jo, to je zase tenhle ten brouk. Neboli had. Bonus 1000. 5 životů. To ani nevyplejtvám. Hlavně ty střely potřebuji mít furt takovýhle. Doprčic. Furt je mám. Nevím, jak je to možný. Prolít jsem všema. Nebo nemám? Mám, ale... No nevím, no. Nevím, co se děje. Už to nemám, no. Jsem se tak dlouho divil, až to nemám. Ještě oblítnu ten bonus, no, protože oni tady zrovna překáželi. Nechal sejmu, kdyby tady byl ještě nějaký bonus. Tady. Mám ho. Tohle je další. Tak, tady zase tyhle ty lodě. A to znamená, že teďka už tady bude boss. No, tak teď jsem na to zvědavý. Ježišmarja, no, tak hned mě sejmul. Nebudu utíkat. Zničil jsem mu čumák. Jau, to byla přesně mířená střela mě do ksichtu. A sejmul jsem ho. Mám 5 životů zase. Už se nehejbu. A za zbylej čas dostanu body. 746 100. A dál nic, že jo? Tak to je celá hra? Tak to teda nevím, jo. To je úplná škoda, ale ta hra vypadá docela hezky. Docela propracovaný nepřátelé. Útoky všelijaký. Spousta různých nepřátel a oni to omezejí prostě na 5 minut a hotovo, na 2 bose a jenom na nejvyšší čas. To mi nepřijde moc zábavný. Jako motivace jediná hrát to dál je zvyšovat si skóre. A ne, dostat se dál. Mě vždycky zajímalo nejvíc dostat se dál někam, vidět něco novýho. No a tady to vůbec není. No. Takže teď jsem viděl celou hru a jediný, co můžu dělat, hrát na těžší obtížnost. Což je podle mě, když to dám na normál, tak začnu s horšíma střelama. To je jediný. No, mám jenom tady ty dvojky dopředu. Životu mám stejně. Možná jsou tady ještě nějaký věci, nějaký komba, jakože když se střelím tady 50 těch robotů za sebou, takže dostanu nějaký extra bonus. Protože občas jsem něco zničil a objevil se tam bonus. Ale jako to je pořád jenom bonus v tom levelu, ve kterém jsem. No. Nic novýho už tady nebude. Tyhle děla modrý prostě nikdy střílet nebudou. No, bonus 500 třeba tady. Nevím za co. Dostal jsem život, jsem nedostal. Nebo dostal, ne. Nějaký divný zvuk. No, takže opravdu nevím, proč to takhle udělali. Bonus 20 000, že jsem ho zabil rychle asi. No je to škoda, protože takový práce podle mě. Udělat celkem dobrou střílečku. Vypadá to dobře. Hraje se to dobře. Ale je to jeden level. Tak třeba vymýšleli něco novýho, no.
jestli to nebude trhák náhodou, takovýhle způsob hraní. No. Pro mě teda moc ne. Je tam zajímavě udělaná ta životnost. No, zajímavě to je. To není nic tak jako extra. A počkat, co se stane, když umřu vlastně? Bude tam něco zajímavějšího? Nápis Game Over, aspoň to jsem ještě neviděl. No, to je celý. No, takže takhle propracovat hru, udělat dobrou hru a pak tam dát jeden level a hrajte si na skóre. Divný. Zvláštní a vlastně jsme viděli celou hru. No. No, takže to je všechno. No. Dobrá hra, ale o ničem. Jeden level dobrý hry. Tak tomu vlastně víc nemám co říct. Tak to bylo rychlý. No. A teď už si zase začínám myslet, že je to opravdu i ta hra na tom, na ty hrací automaty. Ale tam bylo víc levelů. A tam si nějak ty rakety, protože se hrálo vždycky proti nějakému soupeři. Ale to se hrálo nějak spolu a pak proti sobě a pak jste si vyměňovali strany nebo něco takového. A má to moc hezkou grafiku. Ale právě není to taky normální střílečka. Je to taky něco, já nevím, jinýho. Což je hrozná škoda. Ale rozhodně tam není jeden level jako tady. No, takže já to vypínám, no. Protože jako hrát tady jeden level dokola, to nemá smysl, když se nemůžu dostat dál. Takže to byla Soldier Blade. Se ještě podívám tady v rychlosti na hrací automaty, jestli to tam je taky pod tímhle názvem. To ji není. Tak tady se to musí jmenovat jinak. Tady Solitaire Fighter, to asi nebude ono, nevím. No, takže... No, tak to je celý. Jeden level na čas. No, škoda. Taková pěkná hra. Kdyby to udělali třeba jako volitelně, my udělali, já nevím, 6 levelů a kdo chce, tak si ho může hrát na čas. No, takže to byla letadlovka a já můžu vylosovat hru na příště. Jak dlouho jsem to hrál? 22 minut. To mi vlastně přišlo tak málo. To přišlo jako jich 10 minut. Narovnám kameru. Odstraním. A to byla ještě, počká, to byla speciální verze, takže ta normální verze bude třeba lepší. Třeba tahle je speciální, upravená jenom na tenhle 5-minutový čas. Takže tam je ještě šance, až se to vylosuje, že to bude normální letadlovka. Takže speciální nebrat. Tak, odečtu posílení. Počkej, to nemusím dávat pryč, to už pryč je. A vylosuju platformu pro příště. A to bude Amiga. Takže to si počkáme, než se tam naplní všechny hry. Tam máme Amiga. Mohl bych si to třeba srovnat tady podle abecedy. Ne, co s tím dělám? Kam mi to zmizlo všechno? Radši na to nebudu šát. Amiga na prvním to zrovna přesně sedí podle Ačka. Tak. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, získat za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou, vybrat si platformu k posílení, ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude nějaká hra z Amigy. Ještě jsem si chtěl tady naladit ty sluchátka, když je teďka čas. Já nemám žádný zvuk. Takže si asi nenaladím.
Jsem koukal, že v obyčejný sluchátka stojí nějakých od 150 do víc. A spíš do víc, protože já chci takhle v obyčejných, který se jenom zaháknou do ucha. A ne ty, co se tam našroubujou. A ty jsou dražší, nevím proč. Když v tom uchu pořádně nedrží ani. To by měly být úplně nejlevnější. Tak šoupnu to do losovadla. Zvětším. A už to jede. Teď je zvuk, rychle naladím sluchátka. No, něco slyším, trošku. A už zase ne. Wenn two worlds war. Co to je za název? Kdy dvě světy válčí? Kdy dva světy válčí? To zní jako nějaká strategie na jedné disketě, kde nebude nic vidět, jako ta jedna válečná, co už jsem hrál. A všechno se bude odehrávat textově. Nějaká válka dvou světů. No tak to jsem na to zvědavej. Ale bojím se, že to bude nějaká hodně stará hra právě. A neznám to. V životě jsem to neslyšel. A hlavně, aby to nebylo německy nebo nějakým takovým jazykem, kterým nerozumím ani start hry. Tak uvidím.